jak jste mohli vidět na předchozích záběrech, testovali opět Durango na zdejší brněnské bikrosové dráze. Viděli jste, co to auto v podstatě vydrželo. Jel jsem tam 6,5 motor v plném výkonu, protože ty skoky byly opravdu veliký, jak jste viděli. No, nic netrvá věčně. Poněkud se nám rozštíplo plato tady v zadní části. A to díky tomu, že tady kapuji blíž ke kameře. Tady tyto dva díly jsou duralové, které vlastně drží to zadní rameno. No a jasný je, že při takových tvrdých dopadech v té rychlosti musí něco uhnout. Když to bylo toto plastové, tak vždycky se tohle to vylomilo z toho plastu, vypadlo to a nic jiného nezařvalo. Teďka, když mám tenhle dural, tak ten neuhne ani bohem, tak buď rameno, no a tady vidíte, že se uštíplo to spodní, ta celá spodní část, kterou budu muset tu vanu plastovou vlastně pořídit jako novou. Naštěstí ten díl nebude tak jako finančně náročný. Jinak jako rameno všechno zůstalo zachovalý, takže nevím, kolik bude stát to spodní plato, teď musí 300-400 Kč. Takže jinak jsem měl pneumatiky D-Boots, které jsou spíše na koberec a na ten umělej povrch. Takže jak jste viděli, jenom prach a v podstatě dost to klouzalo. Asi bych na takový povrch potřeboval jiný pneumatiky. Nicméně i do přední nápravy byly dost velký nárazy a ta je naprosto v pořádku. Tady jsem měl teda Schumachery bez vložek. To auto na asfaltu na těch kopených zatáčkách sedělo výborně. Bohužel tady na tom písku, nebo respektive na tom kamení, jak jste viděli, prostě ty průhraby byly a někdy jsem to auto ani neviděl, já jsem úplně po spaměti. Nicméně ta dráha je velmi zajímavá, kdo se nebojí trošku tomu přidat, tak může skákat víc skoků. Jak kolegové tady s Traxasem, Shortcoasem, kde lítali 5 až 6 metrů a taky to dopadlo zhruba podobně. Nicméně regulátor vydržel i v tom extrémním vedru, který dneska je, motor na tom udržím ruku, což je zajímavý, to je 6,5. Dneska máme minimálně takových 1,30 na slunku, takže elektronika vydržela, jel jsem 6,3 baterku, která tomu dávala šťávu. Jinak auto je kompletně zaprášený a protože jsem ho neutěsnil, tak je samozřejmě ten lehký prach i vevnitř. Jo. Pak by bylo lepší třeba dát tady suchý zip a celý to zadělat do takovýchto podmínek, aby tam člověk měl co nejméně špíny. Takže tady je ponaučení, že pokud dáme něco do kovu, tak někde za to auto najde slabší část. A to je teďka to stenčený spodní plato, takže je dost možný, že možná koupím tuningový s tím hliníkovým plátem, abych měl možná pokoj, uvidíme, poradím se v prodejně. Nicméně test považuji za dokončený, kuličkový diferenciál funguje skvěle, no a to je asi pro dnešek vše a na dalších testech na viděnou.